Jeden. A ten se chtěl oženit s princeznou. Ale měla to být opravdová princezna. Cestoval proto po celém světě, aby takovou krasavici našel. Ale vždycky se vrátil smutnýš a bez peněz. Až jednou se na mladého pána zmálo štěstí. Přišla strašlivá bouře, která mu skoro vzala hrad. Ale když se maličko vyjasnil, stála před branou dívenka skoro jako písek. Pravda, ošlehaná deštěm a větrem, voda jí kapala z vlasů, ze šatů, dokonce i z vody vytékala voda. Ale skála pevně tvrdila, že je princezna. No to se teprve uvidí, pomyslela si stará královna a běžela princezní se do ložnice chystat peníž. 20 mandrakov je na hrášku, kterou pro vás napsal známý spisovatel Hans Christian Andersen, se možná odehrála docela jen. Teď byl jednou jeden princ. Píše to, co se ho zbylo. Dobrý den, princi. Dobrý. Co pak jste dneska tak zamýšleli? Přemýšlím, že bych se měl oženit. To není špatný nápad. Vyjmenovaná slova umíte, ve vaření taky nejste špatný, o tělocviku ani nemluví. Myslíte se to mohlo, ne? Ale jak začneme? Pěkně po pořádku. Princ. Vzdělaný. A příjemně žen. Thank you.
Já mám trochu strach. Nevíme, co nás to napadlo, připravit si pro